Říkám to pokaždý a řeknu to i teď. Nic v životě není zadarmo. Kdo říká něco jiného, tak lže. Není žádný zadarmo a není žádný hned. Všechno, co děláte a všechno, co jste dokázali proto, že tvrdě dřete. Nemůžu vám slíbit nic než slzy, pot a těžkou dřinu. Dali jste se do boje a už není cesty zpět. Budete bojovat a bude to bolet. Ale když vydržíte, když překonáte sami sebe, tak na konci vás čeká ta nejsladší odměna. Vítězství. A to je důvod, proč bojovat. To je ten důvod, proč být válečný.